spalačovací znak na Kondorieta, jo. Oči, jo, příště už to nedělejte, tohle to, konec. Děkuji pánovi. Tady Kondor 1, Kukzi smrtí, Base Plate, vážně musíme. To záleží, jestli jí bramburky nebo ne. Zatím, bohužel ne. Jestli bude jít bramburky, máte povoleno použít současný volací znak. Pokud nebude chroupat, Kondor 1, volací znak, konec. Kondor 1, rozumím. Aha. Mi přijde, že tady mám žebřík na pevo od sebe, vole. Protože tam máš žebřík. Počkej, tu je. Aha. Je takhle. To není žebřík, to je... To není... Jo, se vevnitř. To není žebřík, to je prosím tě okýnko, ty vole. A vypadá to jak žebřík tady zevnitř. Tak je to tak, já mám. Level. Máš level? Jo, vidím. Já to mám level. Pozor, dva, musím se odpočíme. A líbí se mi, jaký to má zpětní zrcátka, ty vole. Je fajn, ne? Dal jsem... OK, na tady baseplay. Aha, počkej, já bych musel zapnout, ty vole. Tady mám show ammo a show, počkej, MFD. Takže tady se mi bude na těch MFDčkách objevovat rozdílné věci, OK. Jo, jinak máme tady tu G38 v inventáři. Nevím, na co mi teda bude padák, vzhledem k tomu, že z toho asi nejde vyskočit úplně. Ale pojďte tu si ho vezmu. Kamka tady baseplate, slyšíme vás všechny s všem stanicím, baseplate vás slyší. Hodně šestí, konec. Všem pozemní jednotkám tady rozhodem jedna, do mapy byl zaznačen pořadní konvoje. Jako první jde rozhodem jedna, potom jede AUK jedna s počným pěchotou, konvoj uzabírá rozhodem dva. OK, ty over. Vážně řekl rozhodně jedna? Já řekl rozhodně hype. OK. Špatně jsi mu rozuměl? Já jsem mu rozuměl rozhodně jedna, říkám, cože. Králik. Budeme autonomní, nebo se budeme líst těch rozkazama, prosím tě? Když se letec vozí dělou rozkazama pěchoty? Rudet? To tak opraš to? Ne. A počkám, až odjedou. Jsou daleko. Ta, jim to bude trvat, než se někam dostanou. A tím tady budu hejbat tou vetují. Ale jo, já když jsem tohoto zjistil, jakože tohoto musel z toho vrtulníku dát, jak jsem se ti taky velmi se bavil. No já jsem to zjistil náhodou, protože jsem se začal tlemit, že jo, a držel jsem tu myš a ono se to začalo hýbat, jo. Počkej, ty jsi o tom nevěděl, že tohoto musel dát. Já jsem nevěděl ani, že sedí vepředu, vole, pilot. Já v německých helikopterách běžně nevítám, vole, já se držím u amíků, jako když už náhodou. A většinou to je ve tebe. Jinak mimo jiné, tak kdy běžně operuju ve dvou. Že jeden má tu variantu, co máme my, druhý má univerzální variantu, která má šneby a parsy. Co je sakra šneb? To jsou protipozemní nějaký svině, nebo co? Já už asi vím, jak to vypadá. Ty víš, co je šneb, kurva. Já si to nevybavuješ, ty střevo. Asi ne. S-nep. A odkud? Cože? S-nep, hydra, vole, v podstatě. Takže jsem byl zvuk rychlost 50 nebo... Takže něco jako KPZ 70. Taky 50. OKP over. Kolik má rozhodný? Prošli jsme na 85, to je, ne? Nechci poslouchat, ale jsem četr. Hele, dej si nohy nahoru. Jo, to nejde, tady je málo místa. Dobře, tak si nech nohy dole. A jako zatím zastáváme jako... Republikou. To neříkej, prosím tě, tomu Mavičkovi. Jo, ale tam vím, že by mě ukřížovalo, ale...
Ne, ne kvůli tomu, že to chvastáš s RCkou, ale že chvastáš republiku, nebo ho za chvilku máš doma, vole. Ve cože? Tady slyšel jsem republika? No, nic jsme se tady nebovali. Já jsem slyšel republika, ale zase nejsem, vole. Mám to i na to video, ne? S tou Amerikou, vole. Did I hurt oil? Ale tak nevšímal na tý grovačce, hej, on nepije! Jinak nahrávám to a budu to posílat Tomovi nejspíš, nevím, jestli to použije, ale bylo by fajn, kdyby tam nezazněly některé věci, které by Mavéček nepotřeboval, aby byly v éteru. Třeba to, že ukazoval koule? A to je normální, to je v pohodě. To je docela nezávadný, si myslím. Žádná novinkou po zemáku. Asi tak. Počkej, podíváme se na ten. Ježíš, já musím mačkat Alt H, abych se dostal do svýho tabletu. Tak. User left your channel. To by Rosenheim. User left your channel. Jo, oni to nakreslili, aha, yes. User joined your channel. Ne. Pičo, tak teď nevím, jestli... Ne, ale když koukám na to, tak tam je konvoj 1 a je tam hromada věcí. Myslíš, že to jsou spojenecké jednotky, nebo že to je... Jako, že, víš co, že to je zásobovací konvoj, který tam čeká, než pojedou. Já si myslím, že to asi bude. Dobrý, Rosenheim 1 a Rosenheim 2, to jsou tanky. AUG 1-1 je Puma a AUG 1-2 je jeho pěchota. Nejspíš. Koukně se, protože já to dělám. AUG 1-1 je Puma, AUG 1-2 je jeho pěchota, je to tak. Do Pumy se vejde 8 lidí, jestli se nepletu, ne? Nebo 6? Je to tak, 8 lidí. A mají jich 8, aspoň? Nebo jsme těžce pod stavem? Nemají jich 8, mají 6. To není úplně moc. No uvidíme. Dobrý, až se dostanou do té oblasti, kterou... Cože? Já se dívám, že na Bundesmise našla víc lidí. Ještě v pátek, ty jo. Ještě v pátek? Ještě na víc půlové hodinu. Kůže lidí, ty jo. Já se nestyděj. Já jsem v poslední době zaznamenal, že to, že vůbec na takový jde ty mise jako... No prostě nepatkávám tolik dámníka s tím, se sasem na misích. No protože chodí jenom na svoje mise. Ale když si svoje bambusy navzájem. Asi jo, no. No nevadí. User left your channel. User joined your channel. Dobrý, už jsou v té oblasti, kde bychom mohli zvítnout, tak já zažádám si o povolení. Ať nepovíme. Tak když mají vele mezi svou recyklační obdelení. No nic. Baseplate, tady Kondovi 1, žádáme o povolení zletět. A jsme na hlipo. Kondo tady Baseplate, máte povolení. Baseplate tady Kondovi 1, rozumím, budeme zletat z hlipadu 3. Nepíče, budeme zlítat z hlipadu 1, vole. Co? Budeme zlítat z hlipadu 1, ale přesunem se. Jo, posunem se, vole. Kurva, kde se mi přepíná, vole, MFDčko a... Jo, tam, už to vidím. Jo, a MFDčko podle mě tady potřebovat nebudu, jako to AMO. To je dobrý, pěkný je to, pěkný je to. Ale nechám si VFDčko, jsem pilot. Tak jo, výkon bychom měli, tak nahoru. Já bych měl zapojit pedály, ty vole, mě bude mezet. Tak to ještě zapojí. On se nepřipojí, když jsem už ve hře. Tak si koko. A nebo víš co, já ti unlocknu kontroly, na chvilku to kontroluj ty. Já to zkusím připojit, uvidíme co se stane. Máš to? Mám to. Dobře, jdu to zkusit. A rychle. Že to fakt vidím velký kůlovní.
Dá by se říct, že vidím hovno s hovnem. Tak jo, jsem tu. O, zkusím. Funguje ti to? Ne, jak jsem říkal, musí to být zapnutý předtím, než... Škoda. No, škoda, no. Já tam, já tam odpojený, nebo měl jsem to odpojený, protože mi to v něčem dělalo bordel, mám pocit, že v tom, že v... že mi to dělalo v tálkovu bordel. Tak, já to píl Lighthot. Já zpomalím, začneme stoupat trošku. Vidím Rosenheim. A vidím nějaký kontakty. Fernální, ale nechci si, jestli to jsou Fiolové, nebo jestli to jsou Hostile. Je to moc daleko, jo? Je to moc daleko, no, nevidím, jestli tam je Claire nebo není. A já zkusím čekat, jestli to na... Já tak to jsou Hostile. Máš to loknutý, viď? Můžu nějak vítat, jako. Abych nehavaroval. Jo, můžeš, jo. To má dobrou stabilizaci, si myslím, ne? Tady Kondov 1 pro Rosenheim 1. Zaznamenali jsme několik termálních kontaktů ve vesnici, kam ve městě, kam blíží, tam se blížíte. Nevíme, jestli se jedná o nepřátelé nebo o civily, budeme dále zjišťovat. To znamená, rozumím. Aut 1, Rosenheim 1, můžete vyrazit, over. Jak je to daleko? A přibližně 3 kilometry. To je krása. Já půl přibližně. Jak moc to můžeš ohnout, nepamatuješ si? A můžu to... Otočit prakticky úplně za nás. Piči. Já jako, abych věděl, na jakou stranu mám dělat točku, tak, takže na levos, jako... Ne, můžu jít přímo. Já jako vysloveně koukám fakt jako za nás. Dobře, tak skenuj to město, já budu se otáčet teďka po levý straně. Tak já jsem koukal, ta věž je dobře umístěná, takže asi bys měl mít dobrou elevaci a všechno, ale... Já ti se ptám, že ty to vidíš přímo. Opravdu si nejsem úplně jistý, co přesně mi zaznačuje ten ukazatel, kam ty míříš tady na hadu. Jestli to je tvůj rozsah, nebo... Už tam střílej po něčem. Kondor 1 pro Rosenheim 1. Máme povolenost střílet do vesnice, nebo se tam můžou nacházet i civilové? Kondor Rosenheim 1 negativní, nemá to povolenost střílet do vesnice, nevíme, jestli tam jsou civilisté nebo ne. Okay. Rozumím, vidíme totiž Rosenheim 1 nebo 2, teď si nejsme jistí. Pálit kulometem přímo do vesnice, tak nevíme. Rosenheim 2 pro městské asety, pálili jsme do lesu před vesnicí. Točím na doleva, jo, zase. Neuvidíš na chvilku. Pohodě, já fakt jako můžu udělat 360, co to víš. To je trošku OP, ne? Podle mě to je blbec. OK. Ty vole, tady je zasátek, ty vole, jak v ženským autě, ty vole. Protože já bych se tady fakt mohl jako namalovat, vidím přímo na sebe, jak mluvím, ty vole. Hlavně vidíš i na mě. Tebe vidět nepotřebuju. Ty bez tak jenom čučíš. Tak to se potřebuješ vidět jako ten náhle. Ty bez... Tak já jsem oholenej, vole, vyníňanej. Ty bez tak čučíš jenom do toho monitoru, vole, jak 15letý německý děcko.
nechcej, to si zdrošu, co? Ano, dobře, 17 leté. Hej, fuck you, man. Vole, skola 30. Ještě ne. UPM, vole. Ale ani na jedný geovačce ještě nebudu. Takže, fuck you. Vidíš něco jinýho, nebo nic? Jinak, slyšel jsi doufám to hlášení, že někde... Vidím nějaký termál zvukru, ale já to si jako... Vzhledem k tomu, jak to je kamuflání, já bych se to kážel, to jsem tak jako nepřázal, ale... A zkusíme to. Tady kondor pro Rosenheim 1. Spozorovali jsme nějaký bunker a termální kontakty v něm. Nejsme si 100% jistí, že to je bunker, ale je to maskované a blbě viditelné, takže předpokládáme, že to je maskovaný bunker. Můžeme engageovat nebo ne? Kondor Rosenheim 1, pokud je to mimo vesnici, máte povolení engageovat, over. Je to mimo vesnici? Je to na kraji vesnice. Jedná se o cíl na kraji vesnice, ne přímo ve vesnici. Jaké jsou koordináty? To za těžko to... říct. To řekni ty, já nevím, že já to nevidím pořádně. Jako upřímně já, abych ty tady koordináty trefil, tak to je moc daleko. Na to, aby jsme přesně učili koordináty, je to prostředce moc daleko. Zkusíme to nějak dát, ale... Nebo je to moc přesné. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Tak to. A to by bych nějaká jako směrem jejich střelby, ale za přes most. Bejspaj tady, teda, Rosenheim 1, tady Bejspaj, předpínám. Bejspaj Rosenheim 1, posloucháme vás, dobře? Rosenheim 1, tady Bejspaj, skupina generála jednotky na jihu nás informovali, že z jejich sektoru směrem na Ranch Hanstedt míří tankové čety. Dávejte si pozor, nevíme o jaké typy se jedná. Je to směrem od toho poligonu severně od Kalčarnu. S tam vyjeli a směřil na Hanstedt. Rozumím, jedna rozumí, Kondor Rozumím 26, zprávu. Slyšeli jsme zprávu, máme se tam vydat? Kondor Rozhem 1, pokud to je možné, proveďte tak a zkuste informovat Rozhem 2, to míří jejich směrem obec. Rozumím. Tak hledej. Před náma jsem na chvilku viděl nějaký kontakt, přímo před náma, v dálce. Jo, aha, sorry, to je tvoje tečka od laseru, nebo něco takovýho. Je, to je moje tečka od laseru. A mám termál. Zastav na chvilku. Může úplně zastavit? To je naše, okej, pohodě. Jsme podle mě docela blízko. Jo, už jsme hodně blízko, stahuju. Se tady vznášel na... A jednou jsem si uvědomil, že jsem jako hodně blízko. Jo, teď jsem udělal prudkou útočku. Co jsme byli fakt jako skoro na linii. A to je... U helikopteru je to za chvilku, se to ani nevšimneš. Tak jo, točím na zpátek. Tam mělo pravé dodávku, jsem viděl. Vážně zaměřuješ FRV s dodávkou? Ne, ale viděl jsem ho na chvíli. Ještě Fliegerfaustem, ty vole. Zatíče termálu, tak to nic nevidím. Vidím. Přímo před náma Azimut 0964. Baseplay Rosenheim 1, message over. Vzdálenost nevím kolik, ale dost a jsou na poli. Koukám přímo, nebo snažím se koukat jakoby na ně. Baseplay Rosenheim 1. Říkám Azimut 6, 97 teďka. Koukáš na ně skoro, jo, ale nahoru víc. Nahoru zatím nevidím. Už probíhá
probíhají boje. Jestli mi zastavíš, tak budu moc engagovat. Máme hlášené sahranské jednotky, je to tam těžký boj, vypadá to na tvrdý boj. Nějaké zastavuju, tedy, zastavuju, zastavuju. Rozhamina rozumí, pokud by bylo možné, aby nám... Máš víceméně zastaveno. ...informoval, kde jsem málo odděl od nepřátel směrem do Hunteru. Halkrampy, over. To je těho někam úplně rozjetě. Budeme vás informovat. Ok, tak to není riding. Rozhamina jedna v konec. A jak se to zaměřuje? Znovu říkám, jak se to zaměřuje? A už tam zaměřuje někdo. A funguje podobně jako Stinger. A Splash a Miss. Tady Kondor 1, Prozenheim 1 a 2. Nepřátelské jednotky se k vám blíží z azimutu přibližně 110 až 120, možná 130 dokonce klidně. Jedná se o 4 obrněná vozidla, zatím se snažíme engageovat a nevíme přesně o jaké typy. Okay, tadyka nemůžu se engageovat. A co to je? Těžko říct, asi ta dává nesvátky. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Dále do dlouho venky sakra. No, tak koukáme to v termálu, abych měl prostě dobrý vizuální kontakt, protože jinak se neuvidíte dalně. Ale jo, vypadá to jako tady, ale vrstavky a ten zauky. Jo, jedna je zničená, vybouchla teďka. Rozhodnáme jedničko, tady Kondor 1, slyšíme se. Rozhodnáme 2, tady Kondor 1, slyšíme se. Kondor rozhodnáme 2. Rozhodneme 2, tady Kondor 1, slyšeli jste zprávu ohledně obejných cílů. Podvazuju blížící se vozidla 110 azimut, south east až east, neznámého typu over. Máte tu dvě helikoptéry taky. Nestřílej, helikoptéry. Kde? Tam je koukáš nahoru víc. Rozhodneme stáhněte svíce dozadu, naberte výška, zkuste se s ním vypořádat kanonem. Halká ty over. Před náma, stejná výška. Ten ležka tam je, jo? Jo, teďka stoupám. Před náma přímo, koukáš doprava. To, teď jsi před náma? Teď jsi byl před náma, už nejseš. Vidím. Dostavit zásahy, máš je? Zkus tu, no tuhle. Jestli nepadá teda. Nepadá. Nebo nás střílí. Teď nemůžem, je pod náma přímo. Točím. Zkusím kanonem. Zkus, no. Baseplay, tady rozhájem jedna. Potřebujeme nějaké, jestli jsou k dispozici nějaké stíhačky, bylo by je dobré poslat teď. Máme tady dvě nepřátelské mi 24 a HOKAP je over. Tak to kdy bylo? Rozhájem jedna, tady baseplay, ten negativní. Stíhačky jsou teď vytížené pro skupinu B na sever generál. Mají tam těžké boje v lesích. Jo, teď mě mezí strašně ty pedály. Tohle ten dogfighting je to úplně kritický. Je dobro, Bejspoj, rozhodně, to je hezky, tam mají těžké boje v lesích, ale pokud tam nejsou nepřátelské duše jednotky, tak alespoň jedna z těch, jak by se vyhodila tady u nás. Halká, ty over. Zkusíme to zařídit, vydržte. Jasně. Dobře. Já tě mimo. Další. Okay, ty. Jaké ty jsou divný, viď? Ty jsi někde jsou úplně hlavě.
kolik bídy ještě chcete žrat ty svině? To je mi 24, hodně bídy, ona vystoupala, jo, nemá zadní otev. Já vím, že ti to nezjednodušuju, ale ono jako dělá divný manévry. Rozhodně jedna Drakon Backspace, tak jedna F-16 vám byla přistala poslána do oblasti, konec. Kde je? Rozhodně jedna, vidím. Děkuji a nevidím. Čo, kde je? Vidíš jí? Vidím jí. Já vůbec. Jo, už ji vidím. Je tak kolik bídy ještě chceš? Vypadá to, že padá. A. Nebo ne? Ne. Když teďka možná už, no? Tak padá nebo nepadá, já to nevidím. Jeden. Dobrý, ještě někde jedna? Já nevím kde, já jenom říkám, že ještě jedna nám chybí. A podešel nás pořád něco za mě zvezlo, jeba. No jsme už za. Dokonce. Nad náma. No to je stíhačka. Ale naše. Co máme? Máme jednu jaketu proti tankům a jednu proti letadlům, co? Yes. To není moc jako dobrý. Zkus najít nějaký ten obrněnej cíl, poslat po něm tu jaketu a asi budeme muset se stáhnout, no. Uj. Je, vidím asi tu šilku. Jako víceméně stojíme, jenom koužeme do... Já vidím jí, vidím jí. Něco po nás střílí. Ty pokáme ten tank. User joined your channel. No. Buddy left your channel. Aha, ne. Huh.
Vážeš co, hlavu nebo tělo? Jelikož ty se neobvážeš, tak ti to může být také půjčné. Jako dokážu se obvázat, ale jsem se na to docela pídně. Nevidím někdo kouzí, jo? Jo. Nevíte, co nás sestřelilo aspoň? Vlastně se sestřelilo, my jsme myslili, že se havarovali. Já jsem viděl velkou červenou trasu. Cože? Nic, co by nám říkal Jader, takže... A viděl jsem velkou červenou trasívku, jako mě povíte, takže předpokládám, že nějaký tank mě sundal. Okej. Už si jistot. Pre je to nějaká big fucking trasírka. Pevní byla červená trasívka napravo od nás. Pak jsem dorovnával, protože Kugzi našel šilku a chtěl po něj střelit poslední raketu a stáhnout se. No a v tu chvíli jsme najednou bouchli, okamžitě. Takže vlastně čela ta šilka podle mě. Ne. Šilka by mě poškodovala, ne zničila okamžitě pevní, jenom. Já mám jenom jedno vysvětlení, BMP nebo tam. No, to jsem říkal taky, no. Ale jako, nevím. Teďka si řekl, že budeme paní mučovat a ty arty, jak jste na tom vy, protože my jsme nedostávali moc informací od vás. Tak AUG1 postupuje ku předu, zabezpečuje město, jinak oni tam mají kontakty, my za to znamená dvojku, držíme flanky. A teď jsme se tady jako se vrátili tam, takže... My jsme zvládli zničit dvě terové sádky asi, jako, ale to je tak všechno. Takže to byly terové sádky, jako, já jsem to neviděl, viděl to střelec. Ale vypadá to asi jako teď, jako, tak budeme kusím vědět. Jo, jako dost jaké jsme vyplýtvali, protože to pevní... Au. Ale na té to si máme vyčal, na té helikopéře. Já si s dovolením tam dám klikot. Tak paka. Budeš potřebovat nejspíš dva. No tak... No, že tady máme jednoho přežitšího, já byl to tady zvládnej už sám, ne? No, já nevím, kde jsem, takže musím se podívat, kde jsem. 1.05.6.8.6. Jo, tady. No jo, to zvládnu, já se stáhnu. Já jsem zavěný. Nebude, ne? Ne, to zvládnu. Kdyby něco, tak moje posadky je na 411, tak se to můžeš naladit, krátko zvonka. Jo, jasný. Ještě mám ty dva quickoty. Bojíš co? Věřím paku. Mám si packing. Jo, dám ti pak. Ne, packing, bandáž. Jo, packing. Běž. Vládu to. Aspoň bude vidět, že ta změna měla být k lepšímu, tak. No, nazdar. Hello. Dobře, toho dvě si beru sebou. User joined your channel. Co? Je naše práce. Brát si ho sebou? Ne, lečit si ho. Je zraněný, máme tady vlastně dva kontakty, že jsou. A vy jste medic? My jsme celá dneska. Aha, sorry. Tak bych s dovolením tady probrat? Nebo něco? A když tak, kdyby to šlo, tak udělat nějakou terapii ohledně chropání, jo? Terapie je to... Můžete doktora... Darmstadt. Ale tak určitě máte nějaký látky, který jako... ho obemnou a nebude chtít chroupat. Něco v testovacím účele, za tím experiment. Dobře. Mám ho nějak obvázat, nebo si ho dáte dokupy sami? To zvládneme, vidíte. Já že bych vám nevěřil, ale... Předpokládám, že ošetřování země je pevný krok k uzdravení Kugzího, ale dobře. No, aspoň jsme přistáváme na cestu. User in your channel timed out. Tak Kugzi, přestaň simulovat, nebo ti vezmu známky.
Schmidt a Hahn. Hahn. To tady neřeknu. Hahn a Schmidt. Schmidt je dobrý jméno. Hahn, to stojí za vědeš prdel. User joined your channel. Jsem zrovna věce. Asi jsem se nekoukal, když jsme svítali. Luzi, kolik ukazuju pestu? Dobrý. Jabek, na cestu a kurva. Na cestu? Nouzový je. Tam zůru na hlava, ty kokot. Na to se nikdo ptát nebude. Nejde zkusit, mohli byste nás hodit zpátky na letiště? To dáme do Takistánu. Jako novou bojovou helikoptéru. Zbruselová je to bůraná. Ty vole. A já jsem říkal, že po nás stříl, já jsem viděl nějakou červenou tasivku na pevo od nás proletět a pak asi ta druhá už se trefila, no, to se mě nezaregistroval. Nejspíš tanky, no. Mochrem, co to je za bouchání, ty vole. Jo, vybuchl tank, OK. A nic, nevypadá to, že by nás chtěli odvíct, tak asi si to půjčíme. Jo, aha, nepůjčíme, už tam někdo sedí, no nic, tak si sednem. Pak se náš kolega jmenuje. Andreas. Nebo Zimmerman. Jedno lepší než druhý. Andreas si domů. Dobrý. Věděl jsem, že asi se nedočkám. Tak. Andreas si sedni a hlídej. Kujva, o to nemá palivo. User left your channel. User joined your channel. Jo, co teď? Teď? Teď si dáme dalej. Achtung! Zum Schwesen der TV muss die... Já německy neumím, no nevadí. Snaha byla. Ty vole, vysvětlíš mi pešpetou strašně obrovskou přilobou, máš ještě kumteky. Jo, nemá to palivo. A z jistých důvodů, aby to neulítilo. Jo. Jedno CVSko jsme tady museli nechat. Bohužel. Tak kvůli tomu, že máš takovou... Tak jsi dražší jak nějaký CLSka, vole. No, to asi jo. Ale bez tak si myslím, že to je jenom kvůli tomu, že máš takovou prdel. To si pozeš s tebou, vole. Ne. Já být krásná malá prdelka. Moje paměť mi říká něco jiného. A moje paměť mi říká, že jsi měl kozí fousy, vole. Bejvávalo. Ježíš, králík. A jak jde ten králík?
Tak jestli v něho králíka mám já doma. A nejednou vzhledem k tomu, že má smůlu, že pokud mu neutevřu bránu, tak se ke mně nedostane. Jsme museli s tím psem rozdělit, jak by tyhle tady bylo Tom a Jerry každý den. Akorát si, že se psem a králíkem, no. OK. Proč a na mě Andreas kouká, kdyby mě chtěl zbavit. OK, tak o tom si promluvíme na základně. Jo, a tohle jako čekal jsem, že po nás něco půjde, ale čekal jsem, že bude aspoň možnost něco udělat. No, nevypadalo to. I když je pravda, že havojovat tam, kde jsme havojovali, nebyl úplně nejlepší nápad, to přiznám. Ale jako když si chtěl vypalovat, nebo můžeš to vypalovat jako když se budeme hýbat? Jak se to zaměřuje, jakým způsobem? Klesá na 0%. Aha, jakým způsobem to funguje, to zaměřování tyho Stingu a toho parsu? Ten pars funguje tak, že na ten bod toho... Ta F16 je nějaká špatná. A potom se to prostě musí navádět. User joined your channel. A ten Stinger to je prostě normální oko. Takže Stinger Okon, klasika. A stojí za vyvíš prdel, protože stojí za vyvíš prdel. OK. A Pars stojí za pet, protože jak jsi to říkal to navádění? Protože to je beam riding. Beam riding? Jakože prostě tam kam ukazuješ, tak tam to letí? Yes. Takže ty v momentě, jak to prostě pohneš a jsem maximálně zazumovaný, tak letí kam do kelu. Jo. Yeah. User left your channel. Takže fakt musíme havojovat. Přesně tak. User joined your channel. User joined your channel. Kdyby to byly Brimstone, který mají User on your channel, time down. To bylo milometrový radar, takže to bylo easy, ale... Jinak tady vidíte ajíčko ve svém přirozeném prostředí na mostě. Asi to bylo muset předvít. User joined your channel. Ne, už jsem se... Ne. Mostu se bojí prostě. No nic. Tak já přesedlám. Ne, máš ho před sebou, ale není vidět pro tebe. Mě si taky neviděl, ne? Já jsem viděl, protože máš tu velkou helmu. No tak on má normální helmu, pro bílý, že jo, já mám helmu pro, nevím, vole. Já jako, bere si to, že to jako naše helma má integrovaný dopťák. No a integrovaný had by měla mít, jinak ta, říkám, F-16 je nějaká nemocná. Tamhle je základna, kudy se tam vyjíždí? Jo, ještě dál. Dejí čas, ztrátit čas. Musíme být kultivovaní, jsme piloti. Did you really? Ten parchant jsem dal skript na otvíjání té bránky. OK, někam to musíme schovat, tak třeba tady k té kadě boudě. Vážně? Kukzi? Kukzi? Trošku nemocná. Jo, ne, počkej, to, tu samou asi ne, nebo jinou chceš? Jinak to vlastně není nemocný, Kukzi. To není nemocný, to je totiž letecká show, víš, jako tady. Má zapnutý dýmovnice. Prostě aviatická show, akorát není v Pardubicích, ale tady vole, na... Na Flughaven. Cože? Jo, mě veze ten. Teď mi to vypadlo. Fuj. Je to to samý? Já nevím. Zjistím hned, jak se otočím. Já mě musím říct ty...
ty věci, co jsem využil. Kde je packing, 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 packing. Vězet packing, tak. Není to ono? Jo, aha, jenom to máme přemístěný. Tak jdu dovnitř. Nazdar, čaví, se ani nepřivítal. I. No, Charlie, teď jde teda o tě. Vzadu sedí pivot, to je standard. To je moje místa. Tak aspoň se dej ze správný stely, jo. Já to speciální, ale já můžu na to z jaký strany chci. A to nemusíš nikomu připomínat. Já se žinám, mi to vysílaš. Mňam, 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 mňam. Vydrž ještě si pro ní doběhnu. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. Check. Jo, tak nastup. Nevím, jak jsi nastoupil do 4 metrů, ale dobře, nebudu se ptát. Jo, tahle helikoptera má stanovou vouhovonku, sakra. I to se stává. Rozhájme pokračujte v útoku, jinak doplňující zprávy. Translingen je částečně vyčištěný, ještě se tam probíhají dočišťovací práce a na jihu jednotky postupují na Klein Precir skupina. Konec. Rozhájme nám Rosenberg a out. Tak jo, nastoupám ti trošku a uvidíš, co uvidíš. Tak já nevím, jestli jsem Pumu nebo Defko. A nedokážeš to sledovat i bez té mávu? Dovedu, ale pořád to nedovedu identifikovat. Málo se snažíš. Je to 4,5 km, ty čuráku. Málo se snažíš. Počkej, 4,5 km. Dej mi chvilku. Jech, kde se zabezuje to vzdálenost. Fakt se šistě, to je 4,5, jo? Já myslím, že to je 4,5. Tak to není nic z našich. Podle toho, podle... sakra, podle C-tabu. Jediné jednotky, které jsou naše, obleněné, tak jsou do 4 km. Ok, tak já potom tu šišku pošlu.
User left your channel. User joined your channel. Máš to? Já jsem se docela hodně hejbal. Nezjistil jsem to. User left your channel. User joined your channel. Co teď? A to? Boj mě. Tady Kondov 1, Pilsenheim 1, jsme ve vzduchu, právě jsme zlikvidovali nejspíš BVP. Všem stanicím, tady Basepade, blíží se k vám severovýchodně, dva letecký kontakty, nevím, co to je, zřejmě ME-17, dávajte si pozor, konec. Severovýchodně? Jo, už to točím. Respektive vyhledávám. Jo, už je vidím, nízko nad zemí. Tam jak bylo to bevko, tak tím sněmem podobně. To je ono, tam. Zpomalím, aby sněl lepší. To nevidíš? Už jsi daleko, jsi daleko. Teďka jak je to bevko přímo. Já jsem tady dělal to bevko, protože... Doprava. To už moc. Tam, nahoru. Tam je, tam vyjdeš, jo? Už ho máš. Vejš. Doprava. Dobrý. A doprava, tam je další. Vidíš ho? Máš ho? Nevím, ale tady ta je nějaká... Nějaká odovna. Další. Tefa. Tady Kondor 1, zlikvidovali jsme dvě ME-17, které se snažily útočit na naše jednotky. Jsem na ní zase došel, to teďka. Doufám, že Auge nebylo moc blízko, ty vole. Zepni si prosím tě normální jakety, jsem nervózní, když máš Flieger Faust a je tam červená. Jsme blízko, no docela blízko, já zacouvám trošku, jo? Jo, to je moc, to otočí za chvilku. Začíná se nás to snažit otáčet. Ne, doš! Svině. Sev se. Vidíš něco? Duchám. Jak teďka míříš, tak když půjdeš ještě doleva, no to je moc, nahoru. Stůj! Doleva, čistě doleva běž. Ještě? Trošku, jo, to už si přejel. Na zpátek a trošku nahoru. Malinko, to bylo moc, jdou. Nevím, jestli si můžeš nějak snížit citlivost. To je tam nějaký čtvereček, předpokládám, že by to mělo být nějaký vozidlo nebo něco takovýho. To je to bunkr. Jo, máš? Tak je to možná ta šilka, vidíš? Já mám pocit, že tím sněhem si mířil předtím. Jo, to je ta šilka, ten nastav do zapovědí. Zapínám za zaškovač. Jakýho ten tačkovač nevidím, ale OK, nevadí. Takže skurva je daleko.
to vypadá. A vypadá to, že je zničená vzhledem k tomu, jak hozí. Tady Kondov 1, Pepo zemní jednotky, zekujeme jsme jednu šilku na východ od vás. Tak, ještě víc doleva. Ještě. Tam někde další dva kontakty vidím. Je to za lesem, ale to pro mě neuvidíš. Ne, nahoru ne, jenom doleva si z něho posouvat. Teďka níž, jakoby. Tak, a teď doleva. Tam někde jsou. Já to tam vidím. User left your channel. User joined your channel. To tam je takový fůdovec, že zkusím to a nejsem si to tam jistě jak jenom taky. Uvidíme. A tam se mi to schovalo za to, za strom. Tak, no, můžu hodně zletět jako nahoru, ale nebude to ideál. Mám tu kontakt nepřátelský, pohybující se, azimut 100. To je moc. Nahoru. Tak, to je, kam jsi zmizel, sakra? To je, když zazumuju, to ne. Aha, tak doleva. Tam, no. Už jsi tam. Je to šilka. Tak prosím. Ver. Baseplate, rozhájem jedna tady. Baseplate, rozhájem jedna. Jo, vidím, trefa. Hozí. Zájem jedna, tady baseball rozumím, zajištíme zajišťovací jednotky a zásobování. Konec. Tak, kde jsi to říkal ty? To bych radši nechal. To už si nejsem jistý, jestli tam nejsou naši náhodou. To jsou naši? Ne, ty odjeli. To jsou naši, to jsou tam nežijí. Nebo ne? Ne, naši odjeli, to je buď ta zničená, to je to buď to zničený BVPčko, anebo něco nepřátelskýho. Já to je zbytek pěchoty z toho BVPčka. Aha, no tak prosím. Na to asi tam to padá, protože to je 3 km daleko. A to sleduju a nevidím dopady zatím. A možná ani neuvidím dopady na 3 km. Jako zkoušíš zjistit. To bude mít efektivní dostřelek, je na půl kilometru, si myslím. A se ta cicka daleko nedovetí, no, ale tak zkusili jsme. Hele, dvě šilky jsme zvykrovali, já myslím, že bychom možná mohli udělat nějaký voupas na ně. Co? Počkej, vidím tam nějaký pohyb, To jsou naši, všechno kam koukáš. Dobře, já tam zkusím, najdi si ten cíl, kde jsou ty pěchoťáci, daleko seš. Nevím, kam jsi teďka zmizel, nevidím tvůj... Jo. Vidím. Tak a blížím se, jo. Pojetím low pass, jo, protože nechci se moc vystavovat ostatním protiletadovým systémům. A zase mi tak už na 2 km, jo? Dobře. Jo, ještě mě. Dobrý, můžeš to točit zpátky. Jo, dobře. Tady AUK 1 pro baseplate, zpráva, over. AUK 1, můžete? Tady AUK 1 pro baseplate, bylo by možná nám zaslat medickou podporu naše CLS, je v současné době nedostupné, AUKopy, over. Jo, teď jsem měl mimochodem zase... Někde z Eastu mě něco zaměřovalo. Nebo po mě střílo. No, orangeový, žlutý, to je jedno, prostě, ale takový to, když ještě zaměřuje šilka. Nebo střílí po tobě něco pozemního. Jasně.
A já jsem čekal temperamentu. Zatím to nečekuj, pojď. Ty máš top down, jo, ak tak na tom pausu. Je. Jak se to mění? A stojí za mě špatně, jo. Fkem to normálně mění. Jo, jako to jsou dva režimy, jo, který prostě připínáš Fkem. Aha. Jak to, že stojí za vyvíš prdel, ono to nefunguje to, ten top down? Já myslím si, že to funguje úplně dobře. Jo, dobře. Prostě direct je ten nejlepší. Jo. Tak jo. Zkusíme se trošku sevnat. A jen tak jsem to zahvíc, to jako zase nemůžeš mě úplně brát tak doslova. Nejsem si jistý přesně tou pozicí. Začnu stoupat zase a zkusím nás trošku srovnat, protože se začínáme celá vyjebávat. Dobrý, už. Jestli uvidíš někde nějaký škvarčaj, tak mi to řekni. Jo. Já to čuchnu. Tak. Že nemám ty pedály, já bych mohl tak jemně jako jen tak takhle se točit doprava doleva, protože ty čtverečky se mi jakoby objevujou celá náhodně mi přijde. Ale vidím něco jako většího. Já se ti zvednu hodně vysoko a prosím tě azimut 0,76 zkus najít, jsou tam tři cíle vidět. Je to tam, kde jsi koukal skrz ty stromy, jak se ti říkal, jestli ti to schovalo. 0,76, okej. Okay. Tam. Vidím tam nějaký... Tam zdivač. Nevidím. Zapni si prosím tě nějaký jako režim zaměřovací. Jako kanon třeba si dej, ať vidím kam míříš. Já nevidím totiž kam míříš. Já už vidím. Ty to míříš daleko, níž? No. Vidím. Pěkně to je. Jo, vypadá jako dělostřelectvo. Počkej. To je dělostřelectvo. Já si to jenom najdu. Jsem si 100% jistý, že to je asi gvozdíka. Gvozdíka, já myslím, že to je tady. Já to zaznačím do mapy. Proč to prostě nezničíme? Než si to zaznačím. Tak ten top down režim. Mám 4 rakety, takže počkej ještě chvilku, já zahlásím, co vidíme. OK. Tady Kondor 1 pro Rosenheim 1. Nejspíš jsme zaznamenali 3 kusy dělostřelectva Gvozdíka. Je to označený na mapě v sidechainu. Máme střílet nebo počkat na vás? Kondor 1, jelikož eliminujte, bez vadný. Jelikož eliminujte, posílám. Jo, já trošičku natočím doleva, ať je to jakoby napřímo. Ať to nevítá obloukem. Ještě to nedopadlo. A je to vys. Takže přijmej. Takže tento dobrávný režim stojí, to je tam ještě poklad. Okej, okay. Důležitý vědět. A ten direct je jako krásně vidět, jako jak to letí. Jo, zdehaj. To dokonce 4. 4, jo. Váš. Tak co zničíš. Hlavně nič, protože mě se nelíbí tamhle jeden čtvereček, který je od nich kousek. Navíc zdehaj, takže bych chtěl sejmout co nejvíc jich, než zdehnou úplně. Máš vip, asi? User left your channel. User joined your channel. Yeah.
jedna, tady jako BASE-5, náš letecký průzkum hlásí, že se k vám blíží minimálně dvě tankové čety, opakují dvě tankové čety, D-80, tak dávajte si pozor, konec. Dostřelíš na ně nebo ne? Na ně hovno, viď? Směr je od Švýka. Dobrý, kašvi na to, pod Azimut 080, je tam čtvereček u kraje lesa. 0,80. 0,80, tam, no, no, no. To je ono, už tam byl. Jo, změnil si asi zoom, viď? Jo. To je hrozný, že ti to takhle přehodí. Nevidím. Nevidíš? Je od Švýkal, po cestě se blíží... Dál, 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 dál. Nahoju, nahoju, nahoju. To je ono. Doleva. Ne, nahoju, víc. A doleva. A nahoju, kousek. Ještě, za chvilku to uvidíš podle mě. Doleva, ne, to už je moc. Dolů, tak a doleva. To je ono, tam, dolů, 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 dolů. Doprava, dolů. Faceplate, tady rozhájem jedna. Doprava, dolů ještě. Tam, teď to přejel přímo. Tam nic není. Já tam něco vidím. A když jo, vypadá to jak nějaká šiška, těžko říct. Já to vidím jenom jako dyš s anténou, takže to je možná šilka. Takže by zase mohli jí přezbrojit. A okay. To. Dobrý. Já jsem právě si myslel, že to je asi šilka, která to měla bránit. Kdyby škoda, no, měl jsem se na to podívat dřív, kdyby to zničil, tak jsme mohli naletět na ty gvozdníky prostě na přímáka. A by byla palka ruka, no. Tady Kondor 1 pro Rosenheim 1, došla nám munice, musíme se přezbrojit, vracíme se na základnu. Kondor 1, taky jsi tomu... Já se hodit mačkem za... Taky jsi tomu rozuměl tak zvláštně? Já jsem mu nerozuměl vůbec. Já letím někam do piče. Dáme základna. Baseplate, tady Kondor 1, žádám o přistání na základně Flughaven, helipad 1. A ukápy? Baseplate potvrzuje, můžete přistát, máte čistý provoz, konec. Tady Kondor 1 pro Baseplate, rozumím, přistávat budeme přes dráhu 17 a potom dohavujeme na helipad 1. Rozhodnám jedna, tady Baseplate, posílám vám jednu F-16 do oblasti, konec. Opakujte mi. Rozhodnám jedna, tady Baseplate, jedna F-16 do oblasti, konec. Píče, jsem se vrátil do pokoje, koukám jak moje kamera, koukám mým charakteru do krku, ale... Rozhodnám jedna, rozhodnám. Tak je celkem příjemný, že to není český, ale jenom HEčka, ale...
Jo, AP nebo. Nebo i pijám od to. Tak to vypni. User left your channel. User joined your channel. Jak připojí se do skupiny ty kůže vína. User left your channel. User joined your channel. Pojď ven, potřebujeme to doplnit. User left your channel. Your channel. Zvládneš sám, ne? Víš, kolik raket musím natahat a střívíš je ty, tak neser. A já jsem aspoň dovedl. User left your channel. User joined your channel. A oni přemýšlím, který ten nakladák je kurva muniční. Ten správnej. Děkuju Šeroku, to jsem potřeboval. Tohle asi operánsky, takže muniční by měl být tenhle. Čo to být skavlejka, tyhle. To jsem nechtěl. Budu předpokládat, že ten, který jsem ukradl, tak je ten muniční. Buddy left your channel. No, nevím, no. Vypadá to, že asi možná ne. Buddy joined your channel. Asi nebude munice. Zkus doplnit z toho, co nám přijel. User left your channel. User joined your channel. Hope so. Yep, let's go some soap so. Doplňuješ? Yeah. User left your channel. User joined your channel. Já si jdem nabaju pivko a ty to tím doplníš. Co říkáš? Vůbec jsem neříkal nic o pivu. Ty bunda. Beru Fliga Fausty, jo? User left your channel. User joined your channel. Tak proto pořád míjíme všechny střely. Aha, chápu. Jak míjíme, user left your channel. Promiň, ale z prvního loadoutu jsme vystřelili no všechno v podstatě a trefili jsme tři věci. Jasně, jako tovko na té jedné misi, viď?
fotky nám se nastalo, jsme nedělali ty, co bylo jenom blbej. To tady to přiznáš. Tak. User joined your channel. Co dopojeneš ty, Canon? Jo. Ano, to co nám chybilo na tu šouku. A ty Fliegerfausty teďka měly větší úspěch než předtím. Když mají vzdálenost, tak to není tak hrozný. Víš co, to je asi, asi stejný důvod, proč Abrams z VPD nechceš. Já si myslím, že nechceš jakýkoliv Abrams. Abrams je dobrý. Jedinej, který je špatný. Japončíku posery. Ty vole, vrcholem Japonska bylo Kamikaze, ty pičo, on tady bude obhajovat Japonce. Že vrcholem Japonska bylo Kamikaze a ty je tady budeš obhajovat. Bo. To, že do mě nabojal náboj od tanku, se nepočítá za Kamikaze, vole. Tak, Fliegerfausty by měly být, doufám teda. Aby. Beru kanon. Jsi pomalej, jo. A piču, vole. Tak jak to, že já můžu mít Fliegerfausty už doplněný a ty Parsy ještě ne? Ujpady si větší než ty, jenom kvůli tomu, že děláš teďka střelce, vole. Nevím, o čem mluvíš. Je zajímavý, jak ty Razorový či dva vypadají na všech letadlech stejný, ty vole. Fakt, že asi ten model se moc zlepšovat nebo zhoršovat nedá. Bo. Jako za nima, ty jsi tamhle, na boku. No. A proč ne, že ono to je vypouštěný dozadu, ne? Nebo jakoby do boku dozadu. A nemá to vypoust ještě někde jinde, nahoru? Myslíš tohleto? Ne, to je to Razorový čidlo, jak jsem o něm mluvil. To zaznamenává, že tě někdo zaměřuje Razorem. To je, na kase máme podobný. Ty vole, já myslím, že ne, že to bude jenom na těch bocích, právě těch křídílek. My to máme taky tak, jako, máme jenom dvě. No to stačí, jako, na to pokoje. Chce, musíš si uvědomit, že na čím větší vzdálenost to je, tak ten Waze má větší, jakoby, rozptyl. Cože? Jako, co je tohle? Já si myslím, že to je osvětlení ocasní plochy, kdybys tam měl reklamu. Ne, jako si to si spravíš, že jo, ten kontejner. To ne já, to mají tam pár. Jasně, chybí, chybí ti už jenom jedna, viď? Ne, dvě ti chybí parsky, ty jsi línej, to je hrozný. Tak ale jakmile to doplníš, tak vlezeš dovnitř, převezmeš řízení a nastartuješ. No protože ti doplním tu poslední. Teď můžeme letět. To ta čistávka normálně čistá, ale to se divím. Nejsi jedinej.
Kontrola výzbroje, máš všechno? Jo. Výborně. Takže měním volací znak. Tak. Já musíš uznat, že to bylo dobrý čov. Ne, nebudu tě v tom podporovat, fakt ne. User joined your channel. Baseplate, tady Kondor 1, zaznamenali jsme křoupnutí u nás v helikoptéře, takže měníme volací znak na Kondor 1, kouzí smedí. Baseplate, něco takového jsme taky slyšeli, takže máte povolení, konec. Rosenheim 1, tady Kondor 1, Kuxi smedí. Jaká je vaše situace aktuálně? Kondor 1, Kuxi smedí, tady Rosenheim 1. Momentálně útočíme na druhé místo pořadí, indikujeme nepřátelské obrněné jednotky, mezi tím, co pěchotovkům učit město Halkaty over. Rozhledám jedna tady Kondor 1 Kuxi smedí, nejsme si teďka jistí, kde se nacházíte přesně vy a kde je nepřítel, protože na radaru aktuálně máme, nebo na našem displeji máme strašně moc kontaktů. Takže bude chvilku trvat, než se zorientujeme a podpoříme vás. Kondor 1 Kuxi smedí, rozhledám na všechny pozice, jak rozhledám jedna. Sakra, to mě zjou nás, píči. To se nachází na mapě. To bude ta šilka zase, vole, ta jedna. Rozenájem jedna, tady Kondor 1, Kuxi smedí, rozumím příjem. Vidíš to? Jako přesně, máš to zaměřený? Já to zaměřím. Piči. A teď se mě to vidí. Se nechci zastavovat, aby nás dostala okamžitě. Ale právě, že to já vidím je vrak. To není to, co by mělo být. Dobrý, couváme a přetáčíme. Odletíme trošičku dál. Hej, já vidím svojí prdel. To je to podstatný, bro. User left your channel. Ano je. User joined your channel. First world problems, ty jo. Tak jo, točíme. No. Nejsem si úplně jist, co bychom měli zaměřovat. Ale zkus Azimut 076 kouknout. To je daleko. Dovu. Doleva. To je ono. Jo, já se tam je. Žije to? Žije to. Já ruším existenci. Právě komptára se pomalinku točí doprava. Je to značně nepříjemné. Stabilizace bez stabilizace není úplně jednoduchá na takovou vzdálenost. Dobrý, a teď přesuň svoji pozornost na 0,70. Dobrý, tam někde. Možná to dokonce vidíš. Tam, to je. A to je ta kolíka, co nám utekla. Máš musím zdovat ten top down nebo tak? Ne, fuck it. Je to různé. Já myslím, že naše taktika nám vychází a jsme s ní spokojeni. Tak jak je ta letěla úplně někam do žitě?
No, protože mi to teďka najednou nechce lokovat na ten udělanej. Už tak, konečně. Jsi to otočil na ten 2.70? Přesně, úplně přesně jsem na to otočený. Protože mi to nechce loknout. Čiže by to bylo daleko? Nebo je to zničený? To zničený to rozhodně není. Dobře, vystoupám trošku vejš, protože se mi to nějak nezdá. Okay, já jsem dal vejš, no. Já ještě letím dopředu, to je fíš to? Já trefím. Dobrý. Nezvychu, nespomaluju, nebo trošku zpomaluju, ale nehybu s tím absolutně. Než jsi zničil ten cíl, potom přepěme na vrtulníky. Tady Kondor 1, Prozenheim 1, rozumíme, každopádně zpráva, zničili jsme, nejsme si jistí co, jeden cíl a potom tři gvozdníky. Dobrý, na Azimutu 0,97, dvě helikoptéry nebo tři, nejsem si jist, dvě. 0,97, jo, dobře, jo. Dovu. Vidím. Vidíš je? Yes, vidíme. Trošku zpomaluju. To kamovi? Mám pocit, že se ti vyhly. Rosenheim 1, tady Kondor 1, Kugzi smrdí, engagujeme kamovy, akorát, že ty svině používají hodně frér, nejsme si jistí, jestli vůbec zasáhneme. Nepovedlo se, viď? Nepovedlo se. Zkusím vyparsit, chvilku vydrž. Počkej, Kondor na helikoptéry? Rosenheim 1, yes. Rozumíme, hodně štěstí, out. Dobře, ale já se hejbu, jakože hodně. Jsem nečekal, že budeš používat AT rakety proti helikoptérám. A netrefám to. Tak kanon, dělej. No, trefám. A no. Tamhle. Čím před náma a točí doprava. Jinak asi jsme si mluvili tu šilku, protože nikdo po nás nejde aktuálně. To asi ne... Já vidím, já se snažím točit, ale nemám z toho Já bych to tady jako prdnul na zem, takže nebudu to točit za ní. Ne, kvůli tomu, že jsi pustej, vole. Ne, kvůli tomu, že jsme sestoupali v buhy jaký vejšky, vole. Nebo sklesali, sakra. Kde je ty, vole? Vypadá to, že skopala. Ne, napravo. Jde po nás. Já napravo. Vidím. Kurva. Proletěla, ne? Nevidím. Nemůžu to zvednout. A jí hledám, ale... Ah. Vidím. Já ne. Kam koukáš přibližně? Kolik? 0,53, 0,57. Jaký staše? Já ji hledám, ale zatím ji nevidím. 113. Ty vole, to se nějak točí strašně. Já jsem ji ztratil. Jo, protože točím jako svině. Vůbec ji nevidím. Trvává. Vidím. Zdehá, ne? Nebo ne? To zájem jedna, bejt po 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 jedna, pokud jste nerobili ještě rozsahu, tak se stále nachází v Hanštetu. I? Konec. Jo, je na jo? Jo, vidím, jo. Katapult. Já jsem si říkal, co je těch... Jo, já jsem si říkal, co jsou sakra všechny ty čtverečky, co z ní vyvítvy, a to byla ten rotor. Rosenheim 1, tady Kondor 1, Kugzi smrdí, sestřelili jsme oba dva kamovy, vracíme se zpět do původní pozice. Jenom taková informace, nemáme žádné Fliegerfausty, všechny jsme je na ně vyplejtvali a
Parsů máme 5 kusů, jestli se nepletu, 4. Rozumím, Kondore, když tak můžete využít Hanštetu je zásobování, tak tam můžete přistát. Konec. Kurva, kde? Jo, Hanštetu. Přistaneme si do Hanštetu na chvilku. Baseplate rozumíme, asi se tam na chvilku doplníme. Asi můžem. Jako dost cílů jsme zničili a nevíme, jak jsou na tom pozemáci. Rozhodněme jedna, potřebujete nějakou naši podporu, nebo se můžeme doplnit bez problému? Kondory na rozhodněm jedna, momentálně negativní, podívejte, co potřebujete. Au. Najdi ten supply track někde tady před náma. Někde ho mám hledat a jako nemůžu se úplně podívat dolů. Je skupinu Salizu, tady ta na poli. Zde rozumím jedna, vesnice Rasau je zajištěná, můžete sem snovat zlepšovat přijenosti Hokapy Over. Aj, spakol! Cože? Rozumím, přesunul se, bude to chvilku trvat, než to tady všechno zbalíme a vyrazíme k vám. Vydržte, konec. Já mám takový pocit, a tam má něco vidím. Tam má už vidím, že ten náma víc to není. A napravo vidím muniční nebo popravenský, který tady jede pod náma. Jo, už to vidím. Teďka jsem to proletěl. Dobrá, a my přistanem. Krásně proti větru, jako z učebnice. Hodně netrefit ten kámen se za náma. Jako toho máš 40 kanotí? A v těch není pořádně vidět takovýhle věci. Dobrý, vypínám. Buddy left your channel. Oh fuck. User left your channel. Buddy joined your channel. User joined your channel. Hey. Buddy left your channel. Jdu, šéfe, vyložíme vám to. Aha, dobře. Jdete na konec. Vez ven ty kůže vína. User left your channel. User joined your channel. Hello.
User left your channel. User joined your channel. No, no. Takový si člověk... Jakoby si člověk užije s helikopterou nebo s stíhačkou, tak ho pak čeká dlouhé doplňování. To u pěchoty asi tak často nezažijete. Ach jo. Tam jsou možná odpalovače. Čekaj, se musím podívat, to mě co zajímalo, tam byly doprava, jako by zajímalo, nebo doprava, všeobecně. Tady vole nic není. Co tady je tohle? Je to co misaily, no jasně, infrared. A ty světlice to máte jenom doprava, jo. To je zvláštní. Zvláštní. Když tam všechno naládují, tyhle, tak... Už to rokuje cvrty. Ještě jeden pas, nejspíš. Ten kanon bude rychlejší. Doufám, že už se připojí ten guzí, tyhle. To by bylo nemilé. Kdybych už měl všechno doplněné a on ještě jsem tady nebyl. Ale jako, která není moc bez střelce, Fendry. Já bych na stíhačce, no, že většinou tam stíhačka zvládne být i sama. Tak co? Jo. User joined your channel. Moje munice. A to máte gumový pás, že jsem vás neslyšel, nebo co? Doplňuji munici, nemůžu se kopnout na zprávu. Tady. Plus.
Tady. Já 12 tisíc. 12 tisíc, tam tam měl být. No, jo, tak. Přes toho to. Bezva, to jsem fakt nechtěl. Se vesmíru, jako... A to chvilku trvá, až to tam naskládám všechno. Tige, když to nepoznali, tak tady je napsáno Tige. Mě to není vidět, ale... Tady je napsáno... No, dobře, sorry. Tady je... Ah, jsem měl zajištěno, bezvadný. Ok. Ty vole. Aha, já očekám. Tady je napsáno Tiger. User left your channel. User joined your channel. Ježiš, ještě opak mi jsem přijel, ty jo. User left your channel. User joined your channel. Po 25, ty už tam cpu až po pátý. 405 je max, to znamená, že ještě tak, no jede, no. Jaký zásobník ještě možná. Ne, 20 závojů, to mělo všechno. Jo. Buddy joined your channel. Okay. Buddy left your channel. Koukám, že jste měli taky zasazení. Ne? Co my? Gary si mě taky. Má cenu tam dávat spajky nebo ne? Ano. Nemá, je to prostě... No je, potřebujeme pasy, nemáme tady a... Opravárem. A nemůžete dát spike do půmy. Ježe, jestli by se tam mohl posadat. Zajte popojet, snad. To znamená, kde jste? To není špatné. To není zvolat, to není zvolat. Ty vole, to je out, to je out. To mám občin krát. Ty také popadu, bacha. User left your channel. User joined your channel. Dobře, tak já si tím jednu.
To doplňujete? A hlavně, dělí si, já si třeba mám dneska to kopí, co jsem jako viděl. Vystřelili jsme jeden spike už. Mám nežel. To se to spike je druhý spike? Nechtí se nám vrátit spike. Co doplňujete do toho Heopardu? Se fakáš ty, Ateo. A stav si vysílačku. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Tady Kondov 1, Pojozenheim 1, budeme zvítat z vesnice Hansstedt. User left your channel. Cože? User joined your channel. Jo, vidím. Okay, no, ahoj. A když to nepůjde, ďáble. Cože? Že níž by to v ten moment nešlo, jako. Chceš to, že jsme byli na zemi. Chceš to vidět? Hej, patí mi. A krásně si to doplnilo, to se musí uznat. No jo, já jsem věděl, že jsi jiný, tak to neuděláš, takže. Ha, aspoň tě, že jsi dobrý. Co je, píča? Takže počkej, Azimu 63, 2, je to potřeba jenom zkontrolovat, je tam ty zbytky podle mě od těch gvozdík. Kondor je na rozném, je tam ještě důležitě. Jsi to zničený. Já dostal zbytky, no. Koukni se, jak to tam vypadá. Jako jedna máš tolika to tady modelu, jo? Tak, se ještě to začal být. Kondor 1, slyším. Kondor 1, rozhém 1. Můžete prověřit vesnici Šlika, obyvatelé se vám nevzdávají se vojáky. Švikau, zdávající se vojáci, rozumíme. Právě jsme pustili raketu, tak dejte chvilku, než dopadne. Váží. A zbytek je dobej? Zbytek je zničený. OK. Takže slyšel si Švikau. To se tam teda vzdělí na sklono čerstvé. To by asi okay. Nedělal. Tam dále vidím ještě vojáka, který se nevzdává. Já mu ukážu naše kůžu. Ale jsou to třeba naši? Ne, není to naši. Jo, to určitě je ne. Je to pobíšný kotníky. Jo, vidím. Fungujeme na tuhle vzdálenost? Nefungujeme. No tak, třeba to vysel. Tak, přibližně by to sedělo. Takže, jo, tam někde. V tom městě hledají vzdávající se vojáky. Ne, žádný vzdávající vojáky se nevidí. Já jsem si vytal jenom pas na to, aby nás plákali. Ostatně jako vždycky. Tady Kondov 1, Pevozenheim 1, máme se tam podívat blíž. Tady odsud z naší pozice nic nevidíme pořádně. Kondov 1, znamená, definujte blíž, ok? Průlet těsně před městem. Kondory na rozhémy na pokud tak snad za vhodné, aby si žádné nebezpečí prolejte. Okay. Našich... Neudávám za vhodné. Podle našich informací by tam nemělo nic být, co by nás ohrozilo. Musíme to. Ale na nechci!
To asi jsi měl zmyslet dřív, než jsi byl nominován na střelce. Jo, tady tam zdávají to, já ty. Jo, vidíš to? A jsou vzdávající, určitě, jo? Jo, vzdávají. A, neříkáš to náhodou jenom z toho důvodu, aby jako jsme tam nemuseli letět. Ale teďka předtím přelítáme, ale fuck you. Dobrý. Kondo 1 pro Rosenheim 1, můžeme potvrdit vzdávající se vojáky a jedno nebo dvě téčka. Dvě. Oprava dvě. Kondo 1 Rosenheim 1, to jsou ty téčka, vzdávající se vojáky. Jo, vzdávají se vzdávají. Posádka si vzdávaj, ale nevím, co máš inspirit. Tak se pusuš, to taky nedává. Jo, aha, oni jsou tamhle, to jsme v jiný vesnici. Jo, aha, tak to jsme koukali, já jsem koukal do jiný vesnice. Nevadí. Doufám, že ty jsi aspoň viděl, jako, to je důležité. Já jsem vyrašel, jako, protože jako já jsem jeho do té letice, jako, kde jsi mi nasměrovával, no, ono to bylo blíž, no, já jsem myslel, že to je vzdálenější. Zase nebyli jsme tak blízko, většinou jsme byli daleko, že jo. Kde jsou naše tanky a věci, jako? Tady někde z té vesnici před náma by něco mělo být našeho. Vidíš tam někde něco? Vidím akorát ty eagly. Jo, jo, počkej, vidím. Vidím jeden leopard stojící napravo od cesty. A vidím bomu, jak jede. Tak bomba už byla doplněná, když jsme zvítali. Aha, leopard tak jede. Leopard už taky? Jo, leoparda vidím, pumu taky. Dokonce tam jsou dvě pumy z nějakého důvodu, ale to je asi zajišťovací jednotka ta druhá. Asi. Jak milovně to vypadá tady ze zhora. A jaký strašný káste fakt to musel být na zemi. Obzvláště pro nepřátel, když jsme tušili, odkud tady vyletěla ta raketa. Ty čo, z těch 4 kilometrů, já myslím, že byli hodně překvapený, vole. No i připomeneme se, připomeneme si jim, že jsme tady. Raketový motor z té rakety, jo, na ty 4 kilometry. Tady by měl být tady. Posypat ti karonem nebo to? Ne, vůbec ne. Jo, pum. Pej nemám mápečka, ale to je jedno, protože jsem na vysedali z toho, z té pumy, vole. Já to slyšel. Já ti dám, ne. Před náma puma, ne, leopard, kecám. A kde jste za zničeným K50? Nemáte za co. No, jako oni je stihli zbombardovat jako pevným náletem, ale druhý už neprovedve díky nám. Tady Kondor 1, Kukzi smedí pro Rosenheim 1. Máme vás nějak krajit při zajišťování těch prisonerů? Kondor Rosenheim 1, posazují zatím lidi, kteří splítejí tam naší oblasti. My si dáme tady na zemi menší briefing plan. Over. Volně přeloženo, dáme si čas dýchanek a nebudeme se půl hodiny nikam hýbat. Volně přeloženo, Kondor 1, leďte nad naší pozicí, aby jsme neslyšeli sami sebe. Tak tam Psycho Plan. Kde pak můžou mít asi tak briefing? Ne, podívej se kolem ty pumy, jestli tam něco neuvidíš, takový jako briefing plac. Ještě, to je dopředu, ale to je na cestě. Já vím, že je na cestě. Já, jako, abys hledal něco. Já nevím, kde tady můžou být. No, to jsem jako bych dělali. Jo, jako dáleš ještě? Jo, dále. Jako jo, aha, jo, to je ta puma zajišťovací, sakra práce. Je to plete, ty. Já zastavím.
Říkal si jeď, a tě můžeme slyšet. Jak nízko ještě můžu? Já nevím, jak tam jsou ty stylmy. Už asi stůj. Jo, už vidím stylmu na pevo od sebe, to je. Tak už jsme jí změně toho teď už jíte vrma. Rozhodnám jedna tady k koru. Omlouváme se, neslyšíme vás. Pro pevo, že Valendorf byl obsazen. Bylo to jednoduché, měli tam vzdávající se jednotky. Konec. Kondor 1, nechci to svojím kokrům odletět, my se tady snažíme bavit dole, umr. Kondor 1, Rosenheim 1, tady Kondor 1, Kukuzi Smedí, říkal jste, že máme vítat nad váma, abyste byli krytý. Kondor 1, tady Rosenheim 1, vítejte na mavé výšce 2 km. Kondor 1, Kukuzi Smedí, rozumí. Říkám 2 kilometry, dobře. Asi začnu couvat, protože jsme zbytečně moc vepředu. Tak. Hurá do stratosféry! Jako helikopter a v 2 kilometrech, OK. Já proti tomu nic nemám. Akorát budeme mít trošku problém vidět na zem. Ale zase naše raketové motory u těch parsů nebudou muset překonávat takovou gravitaci. A hlavně nemusíš už řešit top down attack, protože všechno bude stopu. Čau. Já to bude chukotovat, než tam vystoupáme. Ale má to určitou výhodu. Když se dostaneme nad kilometr, tak by nás teoreticky už nemusel ohrožovat nějaký Stinger nebo Iglapot nebo něco takovýho. Iglapot. Ano, gigvi gigvi. Pejsme tady rozmám jedna mesi, dobře? Jestli jejich rozhodnutí z briefingu bylo to, že potřebuji ukončit. Pejsme tady rozmám jedna, budeme poslat do vesnice Šlikau s tylem Blitzkrieg s maximální opatrností. Halka by over. S maximální opatrností. Ty vole, já to nemůžu držet stabilizovaný do izvu. Banda blbců, ty vole. Ty vole. To je píča. Ty vole. To snad ne, vole. Ty vole, ty skýt maximálního potrhu, ty vole. Bože můj. Píčo, vole. Vidíš někde nějaký štvoreček, který by mohl být sílo? Já nevidím skoro ani zem, vole, kdybych měl takový dohled. Právě, že já vidím vyslovně hovno tam, ne? Jako vidím, že se tady kreslou budovy. Dobrý, jsme v 2 kilometrech. Rosenheim 1, tady Kondor 1, Kukuzi Smedí, dosáhli jsme výšky 2 kilometrů, jak se máme připojit do vaší operace k Blitzkrieg s maximální opatrností, příjem. Ještě trošku zasouvej, nemůžu to sklopit na tu vesnici, co je vpravo před náma. Tím myslím rasau. Co uvám. Ale jen tak jako decánko.
Ty stačí. Jo? Jo, stačí, jo. Počkej, to o té vesnici, o které jsi mluvil, jo, tam jsou oni vlastně. Ok, tak ďábel není vstupný, tady rozhajme jedna, zkusám pokryt 2 km laser mě jenom za 5 km. jedna, máme menší problém, ten laser, kterým zaměřujeme většinu zbraní, dokáže doměřit jenom na 5 km. Minus 2 km vejška, to znamená 3 km od nás. Tak 3 km nejsou asi tak špatný, jo. Ale to asi nebude 3 km, to bude méně, že jo, protože to jdeme uhopřičkou. To tady rozhajme jedna, vypadá to, že budeme potřebovat další zásobku po do města Šlikel. Cože potřebujou? Jo, pout, už jsem tomu rozuměl. Já přiznávám, že měl být ten oubat. Rozhodně, že jsem dobře spolupracoval ten spodělanej boom. Teď rozhodně jedna vypadá to, že všechny nepratovské jednotky ve vesnosti Šlikel se vydávají. Nebudeme mít ovšem dostatek pouna i zajímutí halkáty oubat. Rozumím jedna, Basepad rozumím, vysíláme nákladní vozy no. Pro zajatce. Vydržte, už bude klamaný, už jedou, konec. Je ti jasný? Čest, vidím nějakou čáru. Na termálu. Je ti jasný? To je mapa. To je díra textu, že mapy. Aha, já jsem jenom chtěl tak nějak říct, že já na to, kam ty míříš, nevidím se jako přístrojovku. Takže nečekej ode mě žádný rady. A to, co vidím aktuálně na displeji, tak v podstatě jako z toho nic... Já vidím v podstatě jako nespaty, vole. Já nemůžu tam mířit tím zpětce, jako kde jsou aktuálně cíle, vole. Já mířím na... Já vidím na ten Velezdor. Ten Velezdor, vole. Já nevidím ani na to, co ten Molbat jako nezamíří. Ten Molbat nezamíříš? Ten zamířím, vole. To je jako moc blízko, nebo co? Jsme moc blízko, no, vole. Jsme moc blízko Molbatu. Co mám? Ach jo, ty vole. O 20 minut později. Počkej. Ale co zkusím. Rosenheim 1, tady Kondor 1. Rosenheim 1, tady Kondor 1. Můžeme se stoupat na 500 metrů, když slíbíme, že už budeme hodný. Kondor 1, tady Rozenheim 1, pokud opravdu si myslíte, že už budete hodně, tak můžete. Ano, slibujeme, my fakt nic nevidíme. To je strašně vysoko. Ok, uděláme ze sebe stíhačku. Kdyby tě to zajímalo, tak jsem to vohnu. Jo, počkej, to urvu. Kurva, já jsem zapomněl, že oni to má nějakou limitaci na ty vrtule. Dobrý, že jsem to pod 300. A zklesal jsem 700 metrů, to je fajn. Ale rychlejc už... To nám stačí, tak už vidím. Jo? Dobře. Jo? Tak ale musím zastavit, protože jsem dostal takovou dopřednou rychlost, že ze mě je fakt stíhačka. Sice stíhačka na pádovce, ale to je vizuál. Tak.
skříně, vidím, že tam nic nevidím. Není tam vůbec nic. Vůbec nic, jo? Tam regulárně prázdno, ten má už nic nevidím. Kromě svojí tečky. To je moje tečka, která je kníku. Já tam ale vidím štvevečky. Ten doleva? Dolu? Ještě, ještě? Dá to nesklopit. To piči. Ne. Musíš níže. Kolego. Ty právě udělal loping. Možná. Dobrý, já jsem zase, že ty helikoptéry dělal taky. User joined your channel. Tady jsi dělal naklepávaný křídla? Helikoptéře se to už trošku nelíbilo, začala protestovat proti mým manévrům. Naštěstí to bylo při nízké rychlosti, takže to nebylo tak problematický. Tak ty kdo byl jako upřímně stavený a tam udělal loping. To hint taky a hromada jiných helikoptér, ale nemusel jsi to s tím dělat zrovna. Tak, asi vidím ten čtverečník, o kterém si mluvím, to je zničená šilka. Potom tam vidím nějaký kamení. Doleva. Doleva. Ještě doleva. Ještě doleva. Já se jdu tvůj přesouvající se, to je stačí, tam někde. Zničená šilka. Okej, okay. Tak víc doleva. Jo počkej, aha, já už vím kam koukáme. Tak to ne, to vím co jsou za cíle. To je zlozuky. Jo, už se orientuju. Jak jsme níž, tak už jsem se zorientoval. User joined your channel. A tam je zvláně, co to je. Něco tam jakoby je, no, ale zase to mama. User joined your channel. Ne, stůj. Doleva. Ještě doleva. Dej si normální zobrazení a okraj lesa na jich teď, nebo k nám zpátky, sorry. No to je moc. Tam. Doprava. Ty jsi změnil zoom, viď? Nebo něco? Ano. Řekněme, já vymu. Co to teďka přesouvá? 0,60 zkus. Tady. Níž. Doleva. Doleva. Pokračuj, tam ten okraj. Takový ten cíp. Tam někde, no. Ale spíš jakoby níž a doprava. Trošku. Tam někde jsem měl čtvereček, na chvilku. Nevím, jak, jako co to bylo, ani jak dlouho to tam tak mohlo být. A ten má a tam ho jako... Jak je na tom zajištění švejkal. Tam jak koukáš, tam by taky něco mohlo být. Tam jsem viděl čtvereček na chvilku. Tam vidím akorát nějaký bordel. Rozumím, posíláme zajišťovací jednotky. Nějaká nízká sezóna, tam nic nevidím. Skrz téma, myslíš, ne? A normálně, že koukám, nekoukám. Jo, takže opravdu skrz vizuál, OK. Tak, Nevím teďka kam míříš, ale prostě tam někde tu vesnici, jak je tam ten vysílač. A dostatně na chvilku. A tím skoro stovkou, to bude chvilku trvat. A já to těž vidím, jsou toho vysílač nějakou dodávku. Otáčím se na vysílač. User left your channel. Já tam nějaký volítko. Taký nákladák to je. Nepoznáš jaký. Nedávodu identifikovat.
Kam bych se ti potřeboval hnout, aby si viděl víc? Já to nevidím pořádně. Vím, jak to by bych musel hledat, jako, ale má to plochý předek a vypadá to, že to má radiotechniku. To věci tam jenom. Radiotechniku, jo? Dobře, zkusíme to předat. To je v Klein Machau. No, Machau, jak bys to řekl? Rozumím, tady bych předal na další objektivy, co vám bývají ty dva poslední na Klein Machau. Jinak rota, třetí rota, pokračuje odminovávání, jde to pomalu, jo, takže tak, jinak na jich skupina ta obsadila, že to je nákladák s radiotechnikou, a je teď na Grosse která dělá trošku lepší výzval, a posunujeme se trošku. Rozhodná jedna, udejte, mohli byste udělat scouting, vesnic, molbát a Klein Malchan, over. Zhrnajem jedna, tady Kondo 1 už jsme dávno před váma, v Klein Malchau jsme na té fili u vysílače na nějaký vozidlo s radiotechnikou, buď se jedná o vedení, o velení nebo o skupinu elektronického boje. Vybrali pár? Nevíme, zda je nepřátelské, pouze má jako radiotechniku a je u toho vysílače. Negativní zásobovači to trošku popoplet, byste se rozbil kompas, konec. Rozbil kompas, hm? Koukáš? Vesnici Moldbaum vidím Ural, nepřátelský. Máš tam někde pěchotu jej? Pěchotu nevidím. Vidím jenom Ural. Vidím pěchotu. To schválím do pravama. Dále je výrozval. Ale můžu zvěřit a přemost. No, misaju. Opu. Vidím. Vidíš, jo? A vyzval. Já dám ta pěchota. Dále vzvalu. Nevím, kam pávíš, ale jo, vidím, kam pávíš. Kondo Pelsenheim vystřelili po nás dvě rakety z pěchoty, pěchotu jsme eliminovali. Uděláme trošku blížší průzkum toho nákladňáku. Jinak kdo z pěchoty schovává v tom Moldau, nebo jak se to jmenuje? Molbat. Připrav si ten kanón a otoč ho na azimut 027, tam kde je ten vysílač. Nalevo od nás. Vidíš ho? Už? Jo, má to dostou tam ufláš. OK, tak znič. Kanonem. Já má to znaky výsledního německé dokonce. Dobrý, tak to znič. Jestli jsem tohle dostřichlo, takže najde se to zatím. Já zpomalím, nebo pokusím se zpomalit. No, 100 km v hodině, jako víc ti nespomalím. A já byl mi tam slopin, trošku víc jako. To teď. Tak už já. Ajde, než tam byl, to je kompletně zvyšení. Jeden splash, jo, jenom. Aaaa, oh, i to.
Jo? Jo, jo, vidím. Jo. Dobrý. Před náma bude pěchota. User joined your channel. Jo. Bacha, už tam jsou i naši, jo, někde možná. Jo, už tam jsou i naši blízko. User left your channel. User joined your channel. Vidíš dobře? Jo. Já budu trošičku jakoby lítat kolem té vesnice pomalinku doleva, jo? Nejsme úplně stacionární. Je, stáhuju, až jsme trošku dál. Jsi to skopil. Jo, teďka nám můžu popit. Jo, jo, tam jasný. Teď už budeš moct. To nebyla gigla. To bylo RPGčko podle mě. User left your channel. User joined your channel. Já jsem jako hodně trasíku, to bylo teda... Jo, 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 šlo, jo, už. User joined your channel. To ještě nebyšlo. Jejjjjjjj, jsme se přetočili moc. Už to nechce brát zadní rotor. A zadní rotor to je trošku jiný, no. Cože? Že na zadní rotor to je trošku jiný ta helikoptéra. No, jako jinější než jiný, ale ne zas tak hrozný. Vidíš něco ještě? Já už nemám žádný termální kontakt. To bych mohl aluminovat. Když jdeš? Bacha, hlavně ať nemáme na, naši jsou... někde uprostřed vesnice, jak říká aktuálně, podle. Vůbec nevím, kam střílíš, ale... jako jestli jsi jistý. No, to je okolo těch... podělanejch. Kolem toho ujavu už nic není, nepřátelskýho. Nic na co bych netrnal. Tak já vidím. A na levou stranu cesty ty velký nestřílej, jo, tam už jsou naši. Je s tím pozici, jo, měl by se nacházet už za jednou tou cestou, co je směrem na sever. Koukám, koukám. A myslím, že na ty dvě vesnici to bude stačit. Koukám, jestli si koukám na vaše nebo na čáto. User left your channel. Jo, u toho bajáku s červenou střechou tam jsou naši, no, všude. Spíš se zase soustřeď tady na tu cestu, jak je ta farma, tam něco vidím možná. Nic? Já nejde, tak. Dobře. Žádný krečík.
Ani s kalhotkama, ani bez? Ani. User left your channel. User joined your channel. Dobrý, jakož nic nevidíš, tak se přesuneme na tuhletu vesnici druhou. Co už je to Danger Close. Doleva se koukej teďka. Budeme jí obítávat. Jo, jsem počal. Já tam myslím, že nic neviděl, ale... Porozvidni se. Jo, To skladiště tam někdo stojí, nebo se mi to zdá? Asi zdá. To je možná to jenom hromada sutí, která vypadá jako člověk. To radiový vysílač je nic. Tam ani nikoho si neviděl, ne? Jenom prostě to vozidlo. Jenom to vozidlo, ano. To už asi možná zdehuje. Jak jsme zničili ty. Zničili ty gvozdíky, tak to zdehlo. Podobně to bylo. Podobně to bylo velice elementy gvozdík. A co asi pletu, veď? Víme, co se dozvíme na debriefu. Tady pomalu uprostřed vesnice, kde jsou naši hoši. Na druhé straně vesnice. Jo, nějaký výbuch. Jo, prosím tě, jak je to skladiště na konci vesnice, tak tam někde na to útočí naši. Tak já musím zpomalit, otočit to. Tak, na azimutu 300 v podstatě, tak je tam bílý skladiště. A naši na to útočí, jestli se nepletu. Ti ověřím, že to... Jo, nejsou tam naši, můžeš na to útočit. Já se ti nakoním tak, abych tam taky viděl. Já na to ty tam přijde, jako... Já nevím, wow. Tak to já vidím tam nějaký metol, ale to je tak všechno. Tak třeba je střílí se tam, jezdí tam Puma. Ty jsi jistý, to jsou nepřátelé? Ježka, slyší se ty. To bylo hodně blízko. Jako je to přes zvlády, když tady naše tam. Jo, možná už ten mám moc nepoužívej, jenom když ještě něco najít v rychlosti. Dovnitř by si to možná mohl poslat do té stodoly. Do té druhé, ta je otevřená trošku. To by asi stačí, ať tam dojdou vojáci. Ať mají taky nějakou zábavu. Do piči! Raketa. Odkud? Nevím, ale... Co? Down, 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 over. To je dobrý, jo. Ono to neukazuje, co po tobě jde. Jenom prostě vystřenu raketu, a asi to byla stíhačka. Nebo nevím, ty vole. Koupej jsem se raketě vyhnul a pak... Aha, a tamhle to.
To by mě se u helikoptéry, no. Absolutně nevíš, co po tobě jde, vyvář. To si chcípnu. No. Jsem si BVPčko, no. BVPčko přivezlo pěchotu, který měl Ačko. Týpek s Ačkem vystřelil. Pak u mě šlo to Bevko, no. Třicka udělala svý. A nebo možnost číslo dvě. Stíhačka, ale to bych... No. Neslyšel, že jo. Mě to vykopl ven. Stěčka nebo helina, no, s nějakým máčkem. User left your channel. User joined your channel. Chcípnu. Jen by mě fakt zajímalo, co se stalo, no. To mě docela mezí. Pak nevím, co mě sundalo. No, tvářilo se to jako prostě pěchota, co vypustila raketu. A pak Bevko, co prostě přihrálo na Ačko, no. Což jako neříkám, oni to umějí. I v reálu, ale taková dost blbá smrt, no. User left your channel.
Když prvé prostě já jdu a toho, jak to vypadalo, tak si to zdálo, kdybych se ty raketě vyhnul, ale asi nejspíš ne. User joined your channel. Mažím dlouho. Mám se dárko. Když teoreticky mám 7 minut, tak... A zase dělám to, tak jo. Jakože já to taky říkám. Já si musím jít dost smrdit, že přežívá jenom dělám to. Na vaši novitku. To je třeba takový tajemství, kůzí jsme ti tak moc, až mě z té hodiny vyhazuje. Taky prostě mi vždy moje postava umdlí, tak ještě z posledních sil prostě vyskočí za vykoptéry. Nemůžu zapat, takže někdo musí krvát. To někde nepomáhá, vole. Packing, vole. Pánové. Packing nebo klikot. Tyhle dva oblazy. To já mám však packa? No co? Na nohy. Mám proškrázaný. To dává za celý. Rejle má v pohodě. Nedou, ne? Ne, jo. User left your channel. Ne, to tam mám škrázaný. User joined your channel. Chceš tu kouzi? User left your channel. User joined your channel. Hello, Panky. Hello. Předem říkám, že jsem si výbavu neupravoval. To, co jsem měl, to jsem měl. Kouk si ho to kýklo. Máš ta hovka. Kterému se z toho má tam, nebo já nevím. User left your channel. Co podívat? User joined your channel. Tak to je tečko. Tečko. User joined your channel. User left your channel. Hej, to je to moc. Ještě pevko. User joined your channel. Co vidět sem? To někdo byl. User left your channel. User joined your channel. Vemme se. User left your channel. User joined your channel. Jaci. You fucking what, mate? User left your channel. Co tady byli? Jako nás vystřelit tři rakety, se to nezdá.
Tak tím pádem mi to ale zaměřilo, nebo ukázalo mi to jenom jednu, to je docela divný, ale ty misajovíči dva jsou docela přesný. No já, no, ale má si to úplně nebere jako jenom minci. Tak co, asi to je ještě něco zajímavého, spousta schovek. Asi ne, co? Hlavní překvapení čeká tam a tady už nic není. User joined your channel. No, třeba bude, třeba to ještě dodělá. Tak. Tu. Jo, tak to by bylo vtipný. Kdyby, to by mi žila. A, mě to padlo. User left your channel. A jak, to snad ten. User joined your channel. Jo, jak rychle jsem přijel, vybánové. Ty vole. Já jsem to tady vyskládali. Už tak nám ústří do všeho, co se hýbá. Dej tu. Pojďme zezadu. Jdeme zezadu, jo? Jo, ale to tam tudy, tady tam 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 tam. Jo, asi jo. Až to za sebou. Pozor, tak budu vám. Dobře, tak my vám to pokryjeme, bude ty si tam otrvá, jo? Jo. Jo, vidíš tady? Dobrý, kde je to pořádno? Jsou tyhle. A ty střílej zkaz té omy svině. A vím, že to neobjevní. O, nestřílej zkaz té omy. Aha, je tam vidět, ty vole. Blbě, ale je. Tamhle, tamhle. Jako jsou tam vidět. Bude neohrožený Vendav. Komu kam jedeš, ty vole? To je prostě pojel. To je rozřitě. OK. Fair enough. Jo, OK. Já jenom jestli to nebyl misklik. Můžeš se jenom podívat? Jo. Já ti vážu hlavu a máš si ruku, protože to ještě. Je tady nějaký jiný mák? Jo. User left your channel. User joined your channel. Ten je psák. Já tu nejsem. Jo. Jo. Máš Marksman pušku, proč ty vstříliš, vole, jak s automatem, vole? Ty píče, to snad ne. Protože jak? Na to se jde to přizvládne, ale... Ty, kolik máš zásobníků. Výborně, koupíte ho a můžete ho a můžete ho dovést sem kartu. Koho našli? Pará, koupíme zeleným poukem, jo? A, děkujeme, bratři. My odprudkujeme z 220. Jo.
Dobrý, pojďme na konec. Já nechci běhy dostat kůlku. User left your channel. Když budeš rychlej, netrepíš. User joined your channel. Když budeš rychlej, to je výtěk. Sakra, to je propaganda, tyjo. Nepřesunu, nebo... No tady jsou taky. On je přesunu... No tak... No tak to jo, no. Ale tam ještě nebudu. A je čistá nebo ne? Je čistá. To teda jako za mě minusový body, to přesouvání. Jež, a zase na dostanu. Je to 6 pěšáků, který mají prohra v obrovský město. Asi OK. Ale kdyby ty pěchoty bylo víc, tak by za mě měl minusový body 100%. Tam letí budve nahoře. Kluzi, nevím kam se bojíš. Za první bude konec. Za první bude konec. Jo. Tak to je kvítání helikoptéře. To je na briefing. The briefing. User joined your channel. No tak. User joined your channel.